takže potom, takže čau lidi, já vítám u našeho druhého vlogu, jsem tady zase s bráchou. Čau. A včera se nám to video moc nepovedlo, protože brácha se trochu smál, tak jsme si vzali do dýzátka, aby ho to trošku umlčelo jako dudlík. No, za chvilku jedeme na 3 dny někam na dovolenou nějakého penzionu, po centru, no, na nějakého penzionu, tam natočíme nějaký videa, tohle je jenom jakoby, že vám řekneme, že tam jedem, že dneska vyjde video. Buď to bude video, jak hrajem tenis, nebo jak kopem, nebo taky máš ještě nápad. Nebo ještě natočíme, jak jedeme tankem. No, tam je taky, jakoby, že budeme jezdit tankem. Ale to spíš ne, natočíme nějaký sport, nebo asi kriket, nebo tak nějak, že jo. No, bude tam ještě Alexinus 65, který natáčí se Spoonem CZ. Jeho vlog už je na YouTube, odkaz budete mít dole. Teď, když kliknete na moji hlavu, tak tam budete mít odkaz na minulé video, jo. A to bude pro tento díl asi všechno. Chci k tomu ještě něco říct, Kuba? Ani pozdravit. Tak mějte se, čau. No tak slyšeli jste bráchu, dneska jsem nesmála, dneska to bylo dobrý. A tak to bude asi konec teda, nezapomeňte kliknout na můj hlavu, nebo tady, to je jedno, nebo tady, to je jedno. Prostě klikněte někam, kde se rozsvítí link na tom minulý video. A dejte subscribe, odběr, like, koment a sdílejte toto video. A zatím čau. Čau.